Adel, nutně potřebujeme zpěvačku, protože jinak nám sem večer nikdo nechodí. Já vím, ale já přece nejsem typ holky, na kterou se chlapi chodí koukat. Co, prosím tě, proč by ne? Já jsem obyčejná holka. Zatímco Vicky byla neobyčejná. Ne, Vicky je sexy a uměla to prodat. A to ty seš přece taky, ne? Jde hlavně o zpěv. No, víš moc dobře, že to není pravda. Většina těch slintalů vůbec neposlouchala, co zpívá. Dobře, ale Vicky tu není a jestli něco neuděláme, tak pomalu, ale jistě zkrachujeme. Dobře, tak já to zkusím, ale jenom dneska, jo? Jseš skvělá. Marku, jenom dneska. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.